Takže tímto bych vás chtěl pozvat do Hradceho letiště, kde zahajujeme sezonu. Máme tady zázemí a zahajujeme sezonu tandemových seskoků. Vidíte sami, že seskoky jsou v klidku, prováděný žádný hektický úsilí, ale tak, aby se to každému líbilo. Já jsem tady 18 na novou tečky, takže bylo to super. Ani strach jsem nějak neměl, bylo to v pohodě. Krásné, bylo tady mrtě jako rybníků, co jsem viděl, a fakt hezky to bylo. Když odstartovali, tak jsem trošku strach měl, ale když jsem to kupoval, tak ne, samozřejmě. Tohle se skáče ze 3 500 metrů, to je současnost. V průběhu měsíce dostaneme lepší letadlo, takže budeme skákat ze 4 000 metrů. Ten volný pád ze začátku, to je taková půl parabola. Ve 12. vteřině dosahujeme rychlosti 200 km v hodině. No a pak je ta rychlost konstantní. Kolem 200 záleží podle váhy pasažera, podle toho, jak si ho sformují nahoře. Tenhle tandemový seskoky jsou určený pro širokou veřejnost, která nechce nebo její zbytečný jako prodělávat výcvik a lékařské politiky. Tady k tandemovým seskokům nepotřebujete skoro nic, jenom vlastně chuť, jak my říkáme, trošku peněz, samozřejmě to není levný, padák stojí 500 000 zhruba. Chuť, trošku času, 10-20 minutový školení a jdeme na věc. No já myslím, že na první skok sezóny to bylo výborný, jsme spokojení určitě. Počasí nádherný, dneska vyšlo, teplota výborná. My si to užíváme. Dneska nás tady skáče tuším 7 sportovců plus tady šéf a tandem pilot a pár klientů na tandemový seskok. Super to bylo, šel bych znova. Jo, no tak vidíš to, tak to je paráda.